Čau, tak teď se jenom v rychlosti podíváme na to, jak nainstalovat češtinu do hry Bloodborne. Jak určitě všichni víte, Bloodborne je exkluzivka pro PlayStation 4 a doteď nebyla jiná možnost, jak ji hrát prostě než na PlayStationu. Doba pokročila a emulátory taky, respektive tenhle konkrétní, a Bloodborne je už na něm hodně dobře hratelný, proto nastal čas udělat překlad na tuhle kultovní hru. Hned tady na začátek říkám, že tohle video je jen o tom, jako aplikovat češtinu. V žádném případě tady nikoho nenabádáme k tomu, aby stahoval nějaké hry někde nebo komponenty PlayStationu, anebo aby provozoval emulátor. Je to jenom čistě na teoretický úrovni, pokud by se vám náhodou ta hra nějakým způsobem ocitla v počítači, tak abyste věděli, jak to tam aplikovat, ale jinak je to čistě o tom překladu a jak ho nainstalovat. A říkám taky, že nebudeme rozhodně řešit, mně nefunguje tady to na emulátoru, mně to padá, mně nejde zvuk a tak dále a tak dále. To je prostě problém toho emulátoru jako takového. Já vám ukazuji, jak to funguje mně, pokud vám to takhle fungovat nebude, můžete experimentovat a tak dále. Takže v popisu, respektive návodu toho překladu jsou odkazy. První je hned samotný emulátor. Tady si kliknete na vydání. Já používám tenhle pre-release build, v kterém mi funguje částečně i zvuk a vlastně neměl jsem s ním žádné další problémy, s tím klasickým tam ještě nějaké problémy, já osobně jsem měl, vy nemusíte, můžete to vyzkoušet. Každopádně stáhnete si verzi Win64 QT, jo, stáhnete si, já už ji mám staženou, takže se na to rovnou podíváme, tady mám ten samotný emulátor, rozbalený, stačí prostě pustit, jasně, OK, upozorněníčko, tady je jenom log, to můžete minimalizovat tohle okno, tam vám budou běhat logy, nezavírat, jenom minimalizovat. Tak, vyberete si složku, kde budete mít samotné hry, klidně to budu mít tady přímo v té složce toho emulátoru. Takže si tam uděláme složku, OK. Tak, máme emulátor. Tady v nastavení můžete si třeba pustit rovnou stahovat i updaty, takže stačí dát check update, bla, je nainstalovaný novější update. Kdyby nebyl, tak se vám prostě stáhne sám. Můžete si takhle automaticky updateovat ten emulátor. Tak, teď následuje krok, který není povinný, ale lepší tam ty komponenty mít, kvůli stabilitě, je tam lepší podpora zvuku a tak dále. O menší problém se zvukem. Ve složce user a sys modul, tak tady je dobrý nahrát nějaké moduly PlayStationu, ale tohleto vám říkám jenom jako opravdu na teoretické rovině. Tak, řekněme, že tam se nějak ty moduly třeba ocitly, nemuseli. Každopádně buď je tam máte, moje tam nemáte. Pokračujeme dál. Otevřeme vlastně samotný emulátor a přejdeme k instalaci samotné hry. Instalace je relativně jednoduchá, stačí prostě nějakým způsobem mít nějakou verzi ty hry. Jak, kde a co, to je prostě na vás. Já to mám takhle jako na dvakrát, že je základní verze 1.0 a pak update, kde je DLCčko a nějaký patch a tak dále na tu nejnovější verzi 1.09. Prostě stačí to přetáhnout ten PKG soubor ty hry do emulátoru, jo, ten se rozbalí, ta hra se tam rozbalí a je tam, vidíte, verze 1.0. Pro aplikaci patche prostě stačí to tam patch dát, skopírovat, ano, chceme to updateovat, boom, máme 1.09. Tak, teď to můžeme zavřít, emulátor, a jdeme aplikovat ty patche nebo módy pro zlepšení stability samotné hry. Druhý odkaz, který je v návodu, je odkaz na tenhle mód, ono je to několik módů, ale je to v rámci jako jednoho. Stáhnete si ty 3 módy, já už je mám stažené, takže je jdeme aplikovat. Aplikace je naprosto jednoduchá, stačí rozbalit složku, s kterou jste si zvolili pro hry, otevřít tu konkrétní hru, to je jakoby její ID, a ve složce Deveru Red PS4, tak tam je rozbalená ta samotná hra. A skopírujeme tam prostě všechny 3, aby se vlastně přepsaly soubory, všechny 3 módy.
Tady u tohohle je ještě varianta, když nechcete používat 60, nebo to vám pak ukážu, že nebudete používat 60 fps patch, tak asi máte použít tohle, každopádně já určitě 60 fps patch budu používat, to je prostě jako jedna z věcí, proč jsem chtěl na počítači Bloodborne, protože ve 30 fps na PlayStationu je to na grc. Takže tak, aplikováno a rovnou si tam nahrajeme češtinu. Vlastně čeština je v těchto těch dvou složkách. Stačí taky prostě jenom vzít a dát ji dovnitř toho DVD root P4. Boom, přepsat. Přepsáno. No a teď prostě pustit emulátor. Tady je dobrý aplikovat ty patche, takže pravým tlačítkem cheat patches. Tady si můžete je stáhnout, tady jsou cheaty, pokud tam nic nemáte, tak dáte download. A tady máte ty patche, taky pokud tam nic nemáte, dáte stáhnout a máte je tady. Jo, můžete si stáhnout pak vlastně z různých repozitářů, takže můžete jít přímo od toho vývojáře toho emulátoru, je tam toho pak taky víc, ale nám stačí skip intro, nebo mně stačí a 60 fps patch. A pak si tady samozřejmě můžete vyhrát, že si dáte změnu rozlišení, nebo poměr strany a tak dále. Jo. To je prostě už na vás, jak s tím budete experimentovat. Základní hra běží v 1080p, to znamená Full HD. Tak dáme si skip intro, 60 fps patch, tady dáte save, zavřít a můžete dvakrát kliknout na hru, tohle můžete si minimalizovat, aby to tam nestrašilo. Tak a jde nám i zvuk. Tak tohle si můžete roztáhnout jak chcete, nebo v nastavení si můžete dát na celou obrazovku. A teď doporučuji připojit ovladač P4, PS5, nebo možná by fungoval Xbox. Každopádně nedoporučuji to hrát na klávesnici, na myš asi nefunguje vůbec a na klávesnici to sice hratelné je, ale jako hrozně. Prostě připojte ovladač, ten funguje perfektně. Tak, zvuk nám funguje, jak můžete slyšet. Dáme si offline hru, no vidíte všechno přeložený. Oh, yeah. Pokud byste tam nenahrávali ty komponenty toho PlayStationu, jak jsem vám v tom kroku ukazoval, tak tady vám asi nejspíš nebude fungovat, nebudete slyšet ty rozhovory. Ambientní zvuk v pozadí fungovat bude, ale ty rozhovory, co jsem zkoušel, nefungovaly. Možná se to v nějaké verzi jiný zlepší, nebo možná je to jenom můj problém. Každopádně já vám ukazuju tak, jak jsem to testoval já a znovu opakuju, nikoho nenabádám k tomu, aby tady něco stahoval nebo takhle. Ale kdyby se vám to náhodou ocitlo v počítači, tak ať víte, co s tím. Čeština je teda funkční. Tak. Dáme si jméno, tady vidíte v tom emulátoru už vám nenaběhlo vlastně rozhraní PlayStationu pro zadávání, ale tady klávesnici normálně můžete zadávat. A i myš tady funguje. Tak. Nebudeme to tady vůbec jako šaškovat s tím, já vám to chci jenom v rychlosti ukázat. Samozřejmě nebude to určitě dokonalý, protože ten emulátor může mít nějaké problémy, záleží na jaký sestavě to hrajete a tak dále, v jakém nastavení. Každopádně já, co jsem to testoval, tak zhruba 2 hodiny, tak jsem na žádný zásadní problém, krom toho, že nefungují takové zvuky, jako je třeba sekání, skákání, rozbíjení věcí a tak dále. Ale třeba vám to fungovat může a hlavně ten emulátor se za třeba poslední 2 měsíce tak extrémně zlepšil. Ještě před 2 měsícema to bylo nehratelné. Byly problémy s grafikou, se světlama, zvuky nefungovaly vůbec, padalo to a teď je to jako úplně v pohodě hratelné, proto jsem jakoby se rozhodl udělat na to i ten překlad, protože tahle hra je prostě za mě jako skvělá a zaslouží si rozhodně jako češtinu. A rozhodně si zaslouží i nějaký remaster na počítač, co znamená, že já pořád doufám, že přijde tahleta verze na počítač. Jak vidíte, krásných 60 fps. To je nádhera, protože jako já jsem celou hru odehrál na PlayStationu a jako to jako není úplně vončo. Jo, i ty světla, všechno. Proto jsme tam aplikovali i ty módy pro zlepšení stability.
protože bez nich mě konkrétně třeba hra padala. S nima naprosto plynule. Občas se může stát, že je nějaký záškup nebo něco. Ale jako možnost hrát tu hru v 60 snímcích, ještě v podstatě s lepší grafikou, ono se to bude zlepšovat, budou na to vycházet módy. A emulátor samotný se bude zlepšovat. A jako zkoušel jsem to i ve 4K a fungovalo to i ve 4K. Ale to už počítač jako dostával dost zabrat. Já mám i9, 64 GB RAM a 490, ale třeba na tohle nastavení, to defaultní, ještě vlastně ne defaultní, protože jedu v 60 snímcích, ale myslím jako rozlišením defaultní, a ten počítač ani neví, že by něco dělal. Tak. Aby jsme to nenatahovali, tak nějaké shrnutí nakonec. Tenhle postup, který jsem vám ukazoval a nastavení funguje na mé sestavě a s tímhle nastavením dobře. Jsou tady prostě nějaké menší problémy, třeba se zvukem občas nějaký frame drop, občas nějaký grafický glitch. Nicméně za mě nic, co by se nedalo jako přežít. A za mě je to takhle naprosto použitelné a mít 60 FPS na Bloodborneu prostě pro mě splněný sen a hlavně hrát to prostě na počítači a s češtinou. Jo, takže doufám, že vám hra poběží minimálně tak dobře jako mě, že s ní nebudete mít žádné zásadní problémy, že si ji užijete a nezapomeňte, noc ještě neskončila. Tak lovu zdar. Čau.